Dámy a pánové, dovolte mi vám představit jeden z nejlepších krejčovských salonů v Bangkoku, Overseas Tailor. Overseas Tailor je jediný rodinný podnik, který má v současné době v Bangkoku již 3 salony. Všechny salony jsou umístěny v centru Bangkoku a proto jsou pro naše zákazníky snadno dosažitelné. Každý z těchto salonů se nachází v blízkosti Carlson Road, což je oblast hojně navštěvovaná turisty. Naším cílem je poskytovat zákazníkům z celého světa špičkové služby v oblasti oděvů šitých na míru, podle individuálních potřeb našich zákazníků. Jsme schopni pro vás ušít dámské i pánské obleky, košile, kabáty, pro dámy dále i sukně nebo šaty. Naši zákazníci k nám přijíždí doslova z celého světa, například ze Spojených států amerických, Kanady, Austrálie, Německa, Nizozemí nebo České republiky. V příjemném prostředí některého z našich salonů Overseas Tailor si v klidu a soukromí se svým osobním módním poradcem vyberete typ, střih a látku pro váš oblek, košili, kabát nebo šaty. Výběh střihů oděvů probíhá z katalogů, případně podle již hotových vzorků oděvů, které jsou k dispozici v salonu. Látku si vyberete přímo na místě podle toho, která se vám bude nejvíce líbit, anebo vyhovovat účelu vašeho oděvu. Střih oděvu bude pochopitelně upraven tak, aby odpovídal vašim mírám a abyste se v něm cítili maximálně pohodlně. U obleků si dále sami můžete zvolit barvu podšívky a umístění a počet veškerých kapes. Váš monogram vyšitý na podšívce je již pouhým dovršením dokonalosti. U košil, stejně jako u obleků, si sami vyberete látku tak, aby přesně vyhovovala vašim potřebám a dále si zvolíte další detaily, jako například typ límce a manžet nebo počet kapes. Veškeré oděvy se vytváří a zkouší postupně. K tomu, aby vám vše padlo dokonale, je potřeba minimálně 3 zkoušek. Přitom první zkouška se koná již během několika hodin od vaší první návštěvy v salonu Overseas Tailor. Pokud nás i přes snadnou dostupnost centra Bangkoku nebudete chtít nebo moci navštívit, rádi vám přijedeme nabídnout naše služby přímo do místa vašeho ubytování. Stačí si domluvit schůzku buď prostřednictvím e-mailu nebo telefonu, které najdete na našich webových stránkách www.overseastailor.com. V Bangkoku jistě najdete mnoho krejčovských salonů, ale my tvrdíme, že my v Overseas Tailor, na rozdíl od většiny z nich, poskytujeme komplexní služby a děláme vše proto, aby naši zákazníci byli spokojeni a vraceli se právě k nám. Díky tomuto přístupu si velká část našich zahraničních zákazníků doobjednává oděvy i po svém návratu z dovolené a z pohodlí svého domova. Budeme rádi, když nás přijdete do některého z našich salonů Overseas Tailor navštívit. Těšíme se na vás. Overseas Tailor, váš krejčí v Bangkoku. Dámy a pánové, dovolte mi vám představit jeden z nejlepších krejčovských salonů v Bangkoku, Overseas Tailor. Overseas Tailor je rodinný podnik, který má v současné době v Bangkoku již 3 salony. Všechny salony jsou umístěny v centru Bangkoku a proto jsou pro naše zákazníky snadno dosažitelné. Každý z těchto salonů se nachází v blízkosti Carlson Road, což je oblast hojně navštěvovaná turisty. Naším cílem je poskytovat zákazníkům z celého světa špičkové služby v oblasti oděvů šitých na míru podle individuálních potřeb našich zákazníků. Jsme schopni pro vás ušít dámské i pánské obleky, košile, kabáty, pro dámy dále i sukně nebo šaty. Naši zákazníci k nám přijíždí zejména ze Spojených států amerických, Kanady, Austrálie, Německa, Nizozemí nebo České republiky. V příjemném prostředí některého z našich salonů Overseas Tailor si v klidu a soukromí se svým osobním módním poradcem vyberete typ, střih a látku pro váš oblek, košili, kabát nebo šaty. Výběr střihu oděvů probíhá z katalogů, případně podle již hotových vzorků oděvů, které jsou k dispozici přímo v salonu.
Látku si vyberete přímo na místě podle toho, která se vám bude nejvíce líbit a vyhovovat účelu oděvu. Střih oděvu bude pochopitelně upraven tak, aby odpovídal vašim mírám a vy jste se v něm cítili maximálně pohodlně. U obleků si dále sami můžete zvolit barvu počívky, umístění a počet vnitřních kapes. Váš monogram vyšitý na počívce je již pouhým dovršením dokonalosti. U košil stejně jako u obleků si sami vyberete látku tak, aby přesně vyhovovala vašim potřebám a dále si zvolíte další detaily, jako například typ límce a manžet nebo počet kapes. Veškeré oděvy se vytváří a zkouší postupně. A k tomu, aby vám vše padlo dokonale, je potřeba minimálně 3 zkoušek. Přitom první zkouška se koná již během několika hodin od vaší první návštěvy v salonu Overseas Tailor. Pokud nás i přes snadnou dostupnost centra Bangkoku nebudete chtít nebo moci navštívit osobně, rádi vám přijedeme nabídnout naše služby do místa vašeho ubytování. Stačí si domluvit schůzku buď prostřednictvím e-mailu nebo telefonu, které najdete na našich webových stránkách www.overseastailor.com. V Bangkoku najdete mnoho krejčovských salonů, ale troufáme si tvrdit, že my v Overseas Tailor, na rozdíl od většiny z nich, poskytujeme komplexní služby a děláme vše proto, aby naši zákazníci byli spokojení a vraceli se k nám. Díky tomuto přístupu si velká část našich zahraničních zákazníků doobjednává oděvy i po svém návratu z dovolené z pohodlí svého domova. Budeme rádi, když nás přijedete navštívit. Těšíme se na vás. Overseas Tailor, váš krejčí v Bangkoku. Dámy a pánové, dovolte mi vám představit jeden z nejlepších krejčovských salonů v Bangkoku. Overseas Tailor. Overseas Tailor je jediný rodinný podnik, který má v současné době v Bangkoku již 3 salony. Všechny salony jsou umístěny v centru Bangkoku a proto jsou pro naše zákazníky snadno dosažitelné. Každý z těchto salonů se nachází v blízkosti Carlson Road, což je oblast hojně navštěvovaná turisty. Naším cílem je poskytovat zákazníkům z celého světa špičkové služby v oblasti oděvů šitých na míru podle individuálních potřeb našich zákazníků. Jsme schopni pro vás ušít dámské i pánské obleky, košile, kabáty, pro dámy dále i sukně nebo šaty. Naši zákazníci k nám přijíždí doslova z celého světa, například ze Spojených států amerických, Kanady, Austrálie, Německa, Nizozemí nebo České republiky. V příjemném prostředí některého z našich salonů Overseas Tailor si v klidu a soukromí se svým osobním módním poradcem vyberete typ, střih a látku pro váš oblek, košili, kabát nebo šaty. Výběh střihů oděvů probíhá z katalogů, případně podle jejich hotových vzorků oděvů, které jsou k dispozici v salonu. Látku si vyberete přímo na místě podle toho, která se vám bude nejvíce líbit anebo vyhovovat účelu vašeho oděvu. Střih oděvu bude pochopitelně upraven tak, aby odpovídal vašim mírám a abyste se v něm cítili maximálně pohodlně. U obleků si dále sami můžete zvolit barvu podšívky a umístění a počet veškerých kapes. Váš monogram vyšitý na podšívce je již pouhým dovršením dokonalosti. U košil, stejně jako u obleků, si sami vyberete látku tak, aby přesně vyhovovala vašim potřebám a dále si zvolíte další detaily, jako například typ límce a manžet nebo počet kapes.